tím, jak Radek říkal, že jsme asi tak před 100 lety začali uvažovat trošku jinak. Věříme tomu, že nás technologie vymaní z práce, že nás technologie vymaní ze zodpovědnosti se o sebe postarat. Zatím se nám to daří, nebo se o tom snažíme minimálně přesvědčit sami sebe a okolí, a všichni vidíme, že už to tak dál nejde. Tak jak Radek mluvil o mravencích, tak já si budu pomáhat krávama, protože pro mě to přirovnání je takové jednodušší a na té krávě to je taky pěkně vidět, co jsme za posledních 100 let vlastně předvedli. Jde o to, že pokud chceme chovat přirozenou cestou včely, tak potřebujeme, aby ty včely se byly schopny sami rozmnožovat, sami se udržet, sami přežít ten rok a taky sami přezimovat. Dneska jsme ve stavu, kdy veterinární správa v podstatě nařizuje léčení pyretroidy, nařizuje ho opakovaně, a pokud to člověk neudělá, může přijít a včely mu zapálit, protože i kdyby byly zdravé. To nařízení vyplývá z toho, že celoplošný monitoring vůbec varoázy, hlavně varoázy, mezi jednotlivými roky velmi kulminuje. Jsou na to takové tabulky vypracované s tými lidmi a ty roky jsou dokázané tím, že když už teda je ten spad nalezen, tak potom veterinární ústav lokálně nebo celorepublikově nařídí léčení. Nařídí léčení a velmi důsledně se ho snaží dodržet. Ano, potom nám ta varoáza klesne a my potom jsme spokojení, pak to zase vyskočí a tak to jde dál a dál. Když budeme včely vnímat jako něco, co tady v přírodě vždycky bylo bez nás a přežilo tady, tak my v podstatě jsme tam jenom jako někdo, kdo si chce něco vzít. Chce prostě trošku okrást hmyz, jako nic jiného v podstatě po něm nechce. Pokud se z toho chceme radovat, tak s nima žijeme, pozorujeme krajinu, pozorujeme ty včely, a jediné, co pro ně můžeme udělat, je, že nebudeme příliš měnit jejich přírodní genetiku, která se tady vyvíjela víc než 30 milionů let. K tomu potřebujeme asi několik základních věcí. Když budeme uměle oplodňovat matky, velmi těžko dokážeme potom ty matky pozorovat v těch chovech, protože pokud matku každý druhý rok měníme, tak v podstatě vidíme jenom to, že má hodně medu. V podstatě vidíme to, jestli dokáže stavět, jestli teda má hodně varoázy nebo méně varoázy, jestli má vapenatění nebo nemá vapenatění a jestli má hodně medu. Drtivou většinou nás zajímá hodně medu. Nechtěl bych se vůbec vyjadřovat k intenzivnímu chovu z toho důvodu, že to by byla ztráta času a hlavně jsme tu kvůli něčemu jinému. Nicméně budeme se toho dotýkat, protože ty kroky nás potkávají, neustále nás potkávají a jsou nám vnucovány postoje, kterým byť člověk, který začíná nebo který to dělá delší dobu, chce rozumět a často jim nerozumí. Začneme tím, že v čísle včelařství, teď posledním, prezentuje člověk jménem Vašek Kišmolik možná, prezentuje přirozený chov včelařství. Nepoužívá rámky, používá pouze horní loučku. Pro ty, kteří nevědí, tak já jim to potom pošlu, pro ty, kteří vědí, tak vědí velmi přesně. Používá horní loučku. Má to dvě nesporné výhody. Ta první tkví v tom, že si včely postaví dílo podle sebe. Ta výhoda není jenom to, že dílo je podle nich. Ta výhoda je taky v tom, že my jako lidé můžeme pozorovat. Můžeme pozorovat, jak dílo chtějí, kam si ukladají trubčí buňky, kam si ukladají mateřské buňky, kde si dávají průlezy, kde si dávají průduchy. A to taky může být jeden z důvodů, proč včely velmi kolabují na varoázu, protože jejich dílo je velmi nepřirozené. To může být jedna z věcí, která nám může pomoct se vyvíjet s těma včelama tak, abychom byli schopni je udržet. My v podstatě vnucujeme akorát to, že jim tam dáme rámky a vnucujeme jim mezistěny. Mezistěnám pouze to. Na mezistěnách je natištěná míra. Ten člověk tady velmi přesně popisuje 5 druhů včel, kteří mají různý rozměr buněk. To znamená, pokud my si objednáme nějakou matku úplně z jiné lokality, úplně z jiné nadmořské výšky a dáme jim tam nalisovanou mezistěnu, která má jasný rozměr, tak už to samotné může být stresující a nedobré pro ten vývoj matky. V biodynamickém včelařství je naprosto zakázáno do plodiště vkládat mezistěny proto, abychom viděli přirozenou jejich stavbu a proto, aby oni měli geneticky svůj přirozený rozměr. Ten, který si nesou z minulosti a ten, podle kterého se budou do budoucnosti vytvářet. My můžeme pracovat do budoucnosti. To, co je tam,
už je pryč, to, co je před náma, je teď. Pokud my nebudeme respektovat, že pyretroidy, které používáme, ani nejsou určené chemickému ošetření. Ty pyretroidy, které se vyrábějí, vyrábí firma, která se zabývala bojovými plyny. To není nic, co by někdo vyrobil pro včely. Je to obyčejný jed na hmyz a momentálně to považujeme za něco, co nás vysvobozuje krátkodobě. Já od toho přímo neupouštím, pokud má někdo 20, 40, 50 včelstev, je jasné, že při celoročním monitoringu, který je velmi nutný pro to, abychom věděli, co se tam vůbec děje, protože pokud se podíváme na podzim naspat, nebo po prvním léčení naspat, nezjistíme vůbec nic. Potřebujeme vědět celý rok, co se tam děje. Minimálně kolik je tam roztočů, když už nic jiného. Pokud to sledujeme, tak zjistíme, že třeba z 20 včelstev je tam jedno nebo dvě včelství, v kterých je úplná invaze roztoče. Můžeme se pouze domnívat, proč to tak je. Může to být geneticky, může to být špatným zákrokem v nevhodnou domu, k tomu se ještě vyjadřím, může to být způsobené špatnou stravou, k tomu se taky později vyjadřím, a může to být způsobené třeba nevhodným místem, nebo starými zapomenutý úly od sousedů, kde ku příkladu uhynuly nějaké včely a ty včely si tam vyberou jejich zásoby. Mohl tam být pozůstatek velmi napadených včel, oni to přitáhnou domů. Těch příležitostí, jak si tu varroazu donést domů, nebo jak se rozšiřovat, je X. Hledat jednu jedinou příčinu celkem nemá až tak moc smysl. To, co my musíme dělat, je monitorovat si celý rok, individuálně posuzovat každé včely a potom podle toho se zařídit. Kyselina mravenčí je přítomná ve včelstvu stejně jako v lidském organismu. Jestli nám o něco jde, jde nám o hledání harmonie. Je to yin, yang. Pokud je někde moc, tam je málo. Pokud je někde málo, tam je moc. K jakékoliv nerovnováze dochází v našem organismu, v organismu krávy, v organismu včely, vždycky se to projeví nějak. Může to být vápenatění, může to být mor, může to být cokoliv. To je jenom tak na úvod k varroaze, aby jsme to tak usadili, protože ono toho je potom více, co se na to nabaluje. Když ku příkladu se dostaneme do stavu, kdy se naše mysl tak jako změní a už nechováme včely pouze kvůli tomu, abychom měli med, jsou procesy, kdy se včely chovají pouze, aby měli pil nebo aby měli mateři kašičku, jsou to naprosto zvrhlé pokusy, kdy nezjistíme, co vlastně chováme a co nám vlastně má přežít. My chováme včely proto, abychom měli krávu, včelu, slepici a králíka, který je schopen se sám rozmnožovat, bez očkování přežít, vyvést potomky a potom, když tak v klidu, odejít. Úkol náš je, když už teda se dostaneme ke včelaření, začneme včelařit, začít se vzdělávat, ale odkud se vzdělávat? Všichni nám říkají, že máme lepit mezi stěny. Všichni nám říkají, že máme zateplovat úly. Všichni nám říkají, že máme krmit cukrem na zimu. Všichni nám říkají, že cukr není až tak dobrý, že dobrý je invertovaný cukr. Jestli někdo z vás ví, pro jiné přiblížím, ku příkladu invertovaný cukr, který se poslední dobou dostává velmi do mody, je výrobek z kukuřice, z GMO kukuřice, z které se prostě selektuje škrob a ten škrob se přetvoří na cukr. Tímhle tím se momentálně standardně začínají krmit včely na celém světě. Často se o to zajímají Francouzi, protože ti to vyrábějí nejvíc. Takže pokud my budeme krmit tímhletím, tak sami sebe můžeme krmit jenom GMO sojou a jenom GMO kukuřici a můžeme se strašně divit, proč nám to prostě nefunguje. Pokud budeme jíst vepřové celý rok, strašně se divíme, proč máme rakovinu tlustého střeva a nikdo ji nemá. Nikdo nesní tolik vepřového, jak my. Američani nemají rakovinu tlustého střeva. Američani trpí obezitou, protože jejich hovězí, které vyrostlo čistě na obilí. Ty farmy, které jsou v Americe na maso, tak jsou to několika tisícové farmy, kde se přiveze kamion šrotu nebo obilí, vysype se doprostřed a ty krávy nikdy v životě neviděly trávu. Jejich maso je úplně jiné než maso, které vyroste na louce. Jenom pro váš obraz. Kráva vždycky, ať je z kteréhokoliv plemene na světě, pochází z Turu, z Praturu. Pratur měl veškeré těžiště tady, kde já ho nemám, jo, tak většinou ti kluci, kteří jsou tady dobří, tak tady má kráva těžiště, to znamená stojí na předku. Když my šlechtíme krávu proto, aby měla hodně mlíka, kráva má přirozeně 8 až 12 litrů mléka v přírodě. Maximálně 8 až litrů až 12. Když my šlechtíme, jako příklad holština, šlechtíme ho proto, aby měl hodně mléka. Dneska průměrný holštín dojí 40 litrů denně. To těžiště se přesune na zadek. To znamená, když ta kráva má genetický fond na to, aby celé to nesla na předku, nosí to na zadku. Já mimo jiné se živím tím, že ošetřuji krávám nohy. Můžu vám říct, že
Drtivá většina defektuje na zadních nohou, protože ta kráva není uspůsobena k tomu, aby váhu nesla na zadních nohou. Stejně tak, když se budeme zajímat o to, co jí včely, tak pokud včela se krmí cukrem, byť z řepy, který pochází ze země, a nemá s květem nic společného, byť z inventorovaného cukru, který pochází z plodu kukuřice a je chemickou cestou dosaženo k cukru, tak je jasné, že její život je kratší. To znamená, pokud my chceme udržitelné včelstvo, potřebujeme dlouho žijící včelu a ne velkou těžkou krávu, která dojí 40 litrů, která má 60 tisíc jedinců a tudíž je velmi nachylná na varroazu, protože v době, kdy varroaza se rozšiřuje nejvíce, kdy je nejvíce plodů, tak dochází k tomu, že to včelstvo, i když je silné, i když nám přinese velké množství medu jako ta kráva, tak je velmi nachylná na tu varroazu a my nejsme schopni bez chemie ji dostat do stavu přeživší schopnosti. To je náš úkol. To znamená, pokud se pohybujeme v extrémech, tak hledáme průměr. Všichni hledáme nejkrásnější baba je ta, co vypadá jak průměrně, jak všechny ostatní. Takhle to běžně většinou u nás bývá. Podle všech výsledků hledáme průměr. My hledáme průměr. Hledáme obilí, které když zasadíme, bude průměrně vysoké, bude mít průměrný výnos a bude mít taky minimálně průměrnou samoreprodukci. Dneska jsme se dostali tak daleko, že šlechtíme všechno zvlášť. Potom se to snažíme vyjmout a dát do výrobního procesu, tak jako máme včely. Uměle oplodníme matky, máme umělé trubce, rádoby, vezmeme a dáme je do provozu, kde nám mají přinést med. My, jako včelaři, jsme zároveň chovatele, z toho nás nikdo nikdy nevyváže. My se musíme chovat jako chovatele a jestli nás zajímá genetika, zajímá nás v naší lokalitě, v okruhu 10-20 kilometrů, tam je naše genetika. Jsou to všichni včelaři, kteří se v této lokalitě pohybují a všichni včelaři, kteří takhle včelaři, mají vliv na tu genetiku, která v tom vzduchu je. K té krávě se dostane buď inseminátor nebo bík. Ke včelám, které chceme přirozeně pařit, se dostanou trubci. U trubců je zjevná věc, že trubci mají nejvíc genetických vad. Mají to proto od přírody, aby tam byla nejtvrdší selekce k tomu, že ti nejlepší trubci, přeživší schopní, se dostanou nakonec na to zhromaždiště, kde dojde k tomu spáření. Proto mají trubci nejvíc genetických vad. Jedna věc se týká tlumení varroazy mechanickou cestou. Ano, v době, kdy je horizont plodování, můžeme vyřezat trubčinu. Ano, když to všichni uděláme v naší lokalitě a vyřežeme trubčinu, tak dosáhneme toho, že nebudeme mít dostatek kvalitních trubců. Když vyřežeme dělnický plod, vyřežeme ho ve vhodnou dobu, tak se zbavíme sice určitého počtu mladušek nebo budoucích mladušek, uděláme tam genetickou díru, ne genetickou, reprodukční díru a díky té díře my redukujeme. I když to vypadá strašně divně, vyřezat tam kus prostě, nebo 4 nebo 5 kusů prostě krásného plodu a hodit ho slepicím, vypadá jako prostě perly sviním, ale je to jediná cesta, jak si mechanicky pomoct k tomu, abychom nemuseli používat pyretroidy, které se nám usazují ve vosku, mění nám genetiku včel a hlavně nám je neustále oslabují. Každý člověk, který má tumor, který má rakovinu a už nemůže jinak a nevydá se alternativní cestou, tak musí podstoupit chemoterapii. My používáme chemoterapii paušálně, celoplošně a velmi důsledně. Ten dopad na to dlouhodobé udržitelnost, na tu dlouhodobou udržitelnost těch chovů je jasný. Ano, dějou se takové věci, že se nám vytrácejí včely, nebo že máme plošné úhyny, máme prostě mory, kdy je zasažena celá lokalita a v okamžiku, kdy už je invaze těch hub nebo invaze těch brouků, tak ano, v té chvíli už je jasné, že už není nic možného jiného dělat, než to prostě zlikvidovat. My se musíme dostat dávno před tu hranici, než ta invaze je. Ano, pokud invaze je a já vidím, že někde invaze, můžu individuálně použít i chemikálii. Mám psa, má blechy, má jich 5, vyberu je. Má jich 120, použiju prostě jed. Pokud tomu chci, psovi chci pomoct, tak to udělám jednou. Pokud to budu dělat každý měsíc, tak mu prostě vypadají chlupy, nebo dostane prostě svráp, nebo cokoliv jiného, co oslabí jeho imunitu natolik, že nebude schopně přirozeně se prostě vyvíjet. Tak to je jenom tak na úvod, aby jsme se prostě vůbec střepali jako těch základních chyb, které my děláme. Já bych chtěl ke včelám říct nejvíc to, že když už máme včely, je
Nejlepší je mít blízko sebe, protože je můžeme často pozorovat. Když bydlíme v paneláku, máme je od sebe, musíme tam k ním dojíždět, je to komplikované, je to lepší, než ty včely nemít. Pokud jsme schopni už po nějakých zkušenostech diagnostikovat na základě toho, co vidíme na česně, na základě toho, co vidíme třeba skrze ten podmet, na základě toho, co vidíme v té krajině, je to fajn. Když toho nejsme a neustále ty včely otevíráme, tak dávám neustále ten impuls, o kterém mluvil pan Hradil, že to je vstup, jakože když hrábneme do hlíny. V okamžiku, když hrábneme do hlíny, změřili bychom její chemickou substanci předtím, než to uděláme, hrábneme do té hlíny a změříme tu substanci za 24 hodin, ta substance bude jiná. Ta přítomnost toho vzduchu tu substanci mění. Je to stejné, jako když otevřeme úl. Ta substance, která je tam přítomná, se začne měnit, protože nejenom, že zpřístupníme vesmírnou energii, ale zpřístupníme to, že vlastně porušíme tu propolisovou vrstvu. Teď jsme se dostali úplně tak na začátek a zkusím vám tak říct pro ty začínající, pro zkušené, je to jak chtějí, jaké kroky a v jakých rytmech, to je vlastně náplň toho, co jsem vám chtěl říct, je možné pro ty včely dělat, abychom se dostali před ten práh těch invazí. Když jsme za prahem invazí, opravdu už ta cesta potom je velmi těžká. Takže když ku příkladu je zima a včely zimují, jsou Vánoce a včely zimují od zhruba začátkem února, protože tepelný a světelný rok je u nás posunutý. Nejsou souběžné. Tak včely začínají plodovat, mají tam malé plodové tělisko a začínají se připravovat na ten rok. Začínají pozvolna, dělají to s velkou opatrností a jakýkoliv krok v této době by mohl být pro ně velmi riskantní. Ať je to přikrmování, ať je to jakýkoliv pohyb, ať je to otvírání. První krok, který biodynamický včelař dělá, je ten, že v okamžiku, kdy vidí, že už ta teplota je už tak dobrá, aby mohl tam zasáhnout a chtěl by podpořit jejich plodování, o co se včelaři většinou na jaře snaží, právě tím přikrmováním, je, že oddělám strůpek, folii či cokoliv jiného tam mám, v květový den podotýkám a nejlépe za přibývajícího měsíce. Vždycky, když dělám kroky, které chci, aby se rozvíjely, dělám je za přibývajícího měsíce. Alternativně za klesajícího měsíce. Jsou to dvě různé hodnoty. Protože chci, aby se mi na jaře včely více rozvíjely a více začaly plodovat, tak udělám strupek a strhnu jim ten propolis. Tím, že já jim strhnu ten propolis, tak se tam změní atmosféra. Ta substance, která je, říká se tomu tendence, v určitý den tu substanci nezměním, ale změní se tam tendence. Je to jakoby chuť k něčemu. Není to jasný příkaz, že to tak bude, nicméně je to tendence. Tak strhnu propolis, zaděláme zpátky. Tím velmi podpořím plodování toho včelstva. V okamžiku, kdy už přeběhne pár dní a včelstvo je poměrně už dost rozplodované, vidíme na krajině, že již začíná být dostatek nektaru k tomu, aby včely mohly stavět. Tak zase v zemitém znamení, zase nejlépe za přibývajícího měsíce, alternativně za klesajícího měsíce, tam přidám prázdné dílo. Pokud jsme včelaři, kteří používáme mezistěny, přidáme v této době mezistěny. Pokud jsme včelaři, kteří používáme divoké dílo, přidáme prázdné rámky, případně pouze horní loučku. Děláme to v zemních dnech, protože zemní dny, jako je Panna, Kozoroh a tak ten třetí, podporují vylučování vosku u těch včel. To je den, kdy ty včely výrazně se soustředí na to a ta tendence je taková, že výrazně začínají stavět. To je druhý krok. Ten třetí krok je tehdy, když už zjevně mám vystavěno, nebo z velké části vystavěno a chci podpořit jejich snůžku. Můžu tam vstoupit po třetí, znovu to po třetí otevřít, pohnout s tím, podívat se, jak je to vystavěno. Ale v tenhle ten den tam vstupuju zásadně v plodových dnech z toho důvodu, aby ta tendence zase byla spíše ke sběru toho nektaru. Listovým dnům, vodnatým dnům, jako rybám, raku a tomu třetímu, se samozřejmě vyhýbám. V listových dnech zásadně do včel nechodím, zásadně jim nic neotvírám, zásadně nevybírám med a nedělám prostě s nima vůbec nic.
Je to proto, že listové dny, jak uvádí i Rudolf Steiner, i jiní badatelé, jsou prostě pro ten pohyb nevhodné. Ano, v listových dnech ty šťávy jdou nahoru, v květových dnech se tvoří nektar, nicméně ty listové dny jsou dny vlhka. A včely nepotřebují vlhko, oni mají vlhka dost, je to vzdušné znamení. Takže se spíš snažím koncentrovat, většinou dělat to v těch vzdušných dnech. Veškeré práce, pokud budu dělat ve vzdušných dnech, tak samozřejmě toho pokazím mnohem míň, než když půjdu a na novoluní ve vodnatém znamení tam začnu něco dělat. Na novoluní zásadně nevstupuju do včel, protože na novoluní maximálně odkopu krtinec proto, abych tam neměl krtky. Je to, na novoluní je to to samé, jako když vám někdo o půlnoci vleze do ložnice a rozsvítí světlo. Pro každý organismus. Novoluní by mělo být spíš den půstu, den klidu, den bez velkých změn, protože ty změny se i tak dost dějí. Jo? Neříkám to proto, abych to zvlášť zdůrazňoval, říkám to proto, že jsou to pokusy, na kterých já jsem ztratil spoustu včel a pokusy na včelách, pokusy na krávách, pokusy na čemkoliv, co už je zvíře, co není rostlina, trvají strašně dlouho, strašně špatně se pozorují, je třeba to dělat po mnoho generací na různých místech a urychlené závěry jsou typický důkaz toho, že se v tom člověk prostě fakt nevyzná. Nelze udělat si závěr o matce, kterou tam prostě dám a na podzim si řeknu, jo, tak to byla prima matka. Ta matka ještě ani neudělala tichou výměnu, ani se nevyrojila, ani nepředvedla, jak přezimuje, ani nepředvedla to, jakou má prostě křivku plodování na jaře až po horizont. V podstatě nepředvedla vůbec nic, pouze jsme si od ní vzali med. Proto diagnostikovat u zvířat se musí mnohem pomaleji, mnohem upatrněji a mnohem v delších sekvencích než u rostlin. Když vezmu 10 semínek rostlin a chci vědět, jakou dny mají tendenci a posadím je v různých dnech, jako paní Tunová, když dělala pokusy, tak vzala semínka trnky nebo mirambele a vybrala si, samozřejmě mimo zatmění a mimo velmi nevhodné dny, vybrala si prostě dny, kdy byly v zakrytu různé tendence barev. Nakonec zjistila, že ze stejného stromu, ze stejných semen, jsou tři různé barvy plodu, jen protože byly zasazené v jiný den. To je tendence. To není genetika, to je tendence. A proto my se nemůžeme z tomu stavět radikálně, že teď to udělám tak a tak to bude. Ne, my podporujeme tendenci. Když chci sadit řepu, budu sadit v zemních dnech, chci, aby to rostlo v zemi, chci vzduch zavést do země ten den, kdy řepu sadím nebo seju, proto abych podpořil zemní kvalitu, zemní tendenci té rostliny, kterou část nakonec chci, proto abych si ji sklidil. Je to stejné u včel, když ku příkladu chci, aby ty včely začaly více stavět a nejde mi to a je nějaký příhodný den ve zemním znamení, tak se prostě tam podívám, otevřu je, tím zase zpřístupním víc tu tendenci k tomu stavění. Je to důležité, protože když chceme dělat pokusy a chceme ty včely z dlouhodobého hlediska pozorovat a chceme to dělat na jednom stanovišti, tak je to velmi nepříjemné z toho důvodu, že pokud uděláme tady zákrok tehdy a tady tehdy, tak se nám může stát, že jedny včely poškodíme tolik, že nám třeba právě tu invazi způsobí. Pokud se dělají pokusy, je mnohem lepší mít 2-3 stanoviště od sebe vzdálené. Ano, tady udělám pokus na všech včelstech stejný, tady udělám pokus na všech včelstech stejný a tady zase ve stejný den. Proto, když mám 8-10 včelstech na pozorování, tak potřebuju tam mít ty kroky a stejné, protože každý ty včely jsou jiné a potom není možné se vyznat v tom, co bylo způsobeno zákrokem, co je způsobené tendencí a co je způsobeno genetikou. Mezi tím je se velmi těžké orientovat, pokud děláme jednotlivé kroky a vstupujeme do včel, kdy se nám zachce. Protože ano, někdy se nám může zdát, až tady ty včely se tak krásně spravily, tož ty byly také. Ano, mohla to být příčina toho, že jsem tam vstoupil ve vhodný den, že jsem tam udělal velmi vhodný krok a že jim to velmi pomohlo. Stejně tak, jako u včel, které vypadaly velmi pěkně a já jsem tam udělal dvakrát velmi nevhodný vstup a ty včely prostě spadly. Byť na počtu, nebo tam začalo vápenatění, nebo se tam děje cokoliv jiného, co prostě není v harmonii a někde to prostě přesahuje a ubývá. To je důležitá věc. Proto si dělají včelaři zápisy. Dělají si to proto, aby se mohli zpětně podívat na to, kdy to provedli. Protože pokud já najednou chci hodnotit 10 včelstev na jednom stanovišti a pokaždé jsem dělal u včelstva jiný zákrok, tak už jenom to, že jsem tam způsoboval jiné tendence, může dělat nakonec velké rozdíly. Já vám pošlu dva kousky. Na jednom je panenské dílo a divoce usazený roj a na druhém je chované včelstvo na divoké stavbě pouze s horní loučkou. Je tam i fotka
Můžete se podívat z obou stran, hlavně teda na tady tenhle ten. Z druhé strany je fotka, jak získává med pán z panenských plastů, protože z panenských plastů ten med vyteká takřka sám. V okamžiku, kdy ten plast už je hnědý, byť je jenom žemlový, tak ten med v tom prostě drží, ta stěna je prostě jiná. Je to jasný důkaz toho, že ta kvalita medu z panenského díla a z díla, které je starší, je naprosto rozdílná. To, co včelám vnucujeme, je poloha rámku nebo horní loučky nebo mezistěny, kterou my jim vložíme. U téhleté studené stavby, tohle to je česno, tohle to je otvor v jednotlivých nadstavcích. To česno je čelní, je po celé šířce, tohle to je vprostřed. To je studená stavba. Včely mají kolmo rámky k česnu. Tohle to je teplá stavba. Tohle to je česno, tohle to je dírka uprostřed nadstavku. Rámky jsou takhle. Podle všech výzkumů, které se lidé, když se zabývali tím, jak si včely staví dílo, když je nechali volně, bez ničeho, tak ty včely mají tendenci to dílo stavět šikmo. Dá se to obejít tím, že ten vstup do toho úlu je ku příkladu v pravém dolním rohu a ty větraci, otvory jsou v rohu a oni tohleto dílo najednou vnímají šikmo, protože ho nemají čelně k tomu vstupu a k těm větracím otvorům. Je to taková věc, kterou se dá trošinku obejít, ten jejich put toho mít to dílo na šikmo. Je jim to mnohem příjemnější a v přírodě to takřka vždycky takhle postaví. Postaví to vždycky na šikmo. Tím, že my máme hranatý úl, tak je mnohem lepší, když ten otvor je v rohu z toho důvodu, že oni to dílo vnímají šikmo. Je to pro ně prostě příjemnější. Abych se zmínil především o tom, co nám způsobují intenzivní chovy, tak ve zkratce. Každý intenzivní chovatel chce především velký výnos, potřebuje hodně včelstev na jednom stanovišti, byť jich tam je 50, už to je hodně, a potřebuje k tomu strašně moc peněz a technologie. Je naprosto jasné, že člověk, který chce začít včelařit, chce mít třeba 5-8 úlů, tak si nemůže pořídit medomet za 8 tisíc, za 10, odvičkovací stůl a spoustu věcí, které jsou s tím spojeny. Ten pán, který tam uvádí ten článek, nepoužívá téměř nic, plasty panenské vyřeže, v podstatě z nich med vylije, vosk vyvaří nebo roztaví, nepoužívá ani medomet, nepoužívá ani žádný transportér, ani žádné další vymoženosti, které jsou nutné k tomu vytáčírný medu, velmi nakladné. To vše je technologie, která má usnadnit jakoby získávání medu, usnadnit chov. Jediné, co se tím děje, že koncentrujeme včely ve obrovských množstvích na malé místa. Vznikají nám v naší republice i v celé Evropě velmi zavčelené oblasti a oblasti, kde ku příkladu je včel podstatně méně. Není pravdou, že u nás je málo včelstev. Neustále se tvrdí, že u nás ubývá včelařů a je málo včelstev. Není to pravda. U nás je včelstev dost. Pouze za posledních pár let dochází hlavně díky dotacím k tomu, že malý včelař nikdy nepůjde pro dotaci, protože je to v podstatě pro něho malá položka a pokud chce medomet, dostane 50%, pokud chce to, dostane 50%, ale už to jsou velké investice. Ale včelař, který má 500-600 včelstev, tak je schopen investovat 500 000 do medárny a dostane 250 tisíc od Evropské unie, je schopen investovat do nového auta, do toho či do toho, do všeho, co je s tím spojeno a on ty peníze zpátky dostane. Nicméně jsou to přesně oni, kdo vytvářejí ten tu fámu, že máme u nás málo včelstev. Není to tak. U nás je včelstev dost. Problém je v tom, že chováme takovým způsobem, jako krávy v kravině. Pokud máme v kravině 400 krav, tak vás můžu ujistit, že se tam denodenně spotřebuje kilogram antibiotik. Můžeme začít odtelat, skončíme u dojnice. Začneme u zasušování krav, skončíme u běžného očkování. Zjistíme, že ten náklad na chované včely intenzivně nebo na chované krávy intenzivně je mnohem větší, než když člověk má 3-5 včelstev, chová je poměrně přírodní cestou a v podstatě nepotřebuje velmi drahé medárny, spoustu ropy kolem sebe a tak dále a tak dále. My jsme se dostali tak daleko, že dneska je samozřejmostí léčit chemkama, dneska je samozřejmostí lepit mezistěny,
pár let zpátky, dá se říct, že už za bolševika, omlouvám se za ten výraz, já používám ho normálně, v podstatě se vytvářely umělé pily. Jsme velmi vyvinutá společnost, tak vytváříme umělý pil, aby jsme měli čím krmit včely. My dneska vytváříme invertovaný cukr. Pokud si vezmeme všechny ty vazby, jako když se člověk neskušený, který chce začít včelařit a vpluje do nějakého svazu nebo někde mezi včelaře a řekne, no tak to potřebuješ kůl, to potřebuješ mezi stěny, to potřebuješ rámky, to musíš léčit a to musíš takhle a takhle, tak ten člověk je úplně v pasti, protože se vůbec nic nerozví o tom, co vlastně ty včely jsou a co vlastně s něma má dělat, jak si má přirozenou cestou pomoct, jo? Což je pro spoustu lidí odrazující. A pro spoustu lidí lákavé, protože najednou vidí, jo, ten má 500 včel, to už to sype tomu, to jede, a už to jede, jo, a už to vidí jasně, a 4 vozy kočovné, v okamžiku, když začne kočovat, jo, já osobně bych kočování úplně zakázal, pouze bych to dovolil v lokalitách, kde je to nezbytně nutné. Ale tam, kde to nezbytně nutné není, jakože u nás v celé republice to nezbytně není nutné, tak bych kočování hned zakázal z důvodu ohledu na včely, protože je to každý převoz pro ty včely je naprosto nepřirozený. Když vy máte včelnici nebo vůz, v kterém máte nějaké tiché výměny, nebo se tam včela potřebuje v té době 2-3 včely, 2-3 královny potřebují na shromaždiště. Jo, v okamžiku, kdy je převezete, tak v podstatě nemají šanci, aby se normálně přirozeně spařili, anebo se paří za úplně nenormálních podmínek, anebo se v podstatě do vozu, který má 40 včelstev, se málo kdy ta královna vrátí přesně do toho úlu, aby se vrátila v pořádku oplozená. Ta šance je velmi malá, proto se to řeší oplodňačkama a zase jsme u něčeho, co vlastně nahrazuje. Představte si, že ta královna je zvyklá vyrůstat mezi 10-15 tisíci včelama za určité atmosféry, za určitých substancí, které tam jsou nakupeny a my najednou máme oplodňáček, kde je 30 včel, je tam jedna královna, ona tam naklade 20 buněk a teďka ta královna se dá do krabičky, teď se pošle poštou a včela si ji vyzvedne a teď ji tam jde vyměnit, jo, a ta královna, co tam jako 4 dny dělá, jako prostě, jo, to je úplně naprosto zvracené, jo, je to úplně stejné, jako když zacházíme ku příkladu s, jako když to bylo za bolševika, dítě se narodilo, tady se vzalo, tady se položilo, maminka šla bokem, to ukáž mu na hodinku, dobrý, za 14 dní bylo vykojené, Bůh ví kým, jako, jo, a takhle se prostě dělá, takhle prostě my uvažujeme nad tím. Ty včely mají na to, aby se přirozeně rozmnožovaly, ale my nemůžeme jich mít 50 na jednom místě, nemůžeme je sypat chemkama a nemůžeme jim dávat tady to bude a bude to takhle a bude to takhle, jo, ono to takhle prostě nejde. Je to úplně stejné, jako kdyby vám někdo řekl, a ode dneška tu kuchyň tady budeš mít takhle do účka a ta ložnice bude do LK a takhle budeš žít. Já myslím, že psychický člověk velmi brzy by prostě skolaboval v takovém prostředí, protože to pro něho není normální, nemá kolem sebe prostor. Pokud zavřeme krávy do kravína, nasypeme je kukuřici, co se stane? Já vás ujišťuji o tom, že to vám řekne každý řezník, každé játka a já to vidím na nohách. Když dělám 500 kusů, na 500 krávách má každá třetí schvácené nohy. Znamená to, že má laminitidu. Laminita pochází od zánětu žaludku a ty toxiny se svažují vlastně do těch nohou. Ta kost je uchycena v noze na takových 1200 lamelkách. Tady se dostane zánět. Ty lamelky se zanítí a ta kost se utrhne v podstatě na těch lamelách. Tomu se říká schvácené kopyto u koně nebo u krávy. To je v podstatě jenom dopad zánětu žaludku u krávy, která je intenzivně krmená kukuřici, v podstatě nezná slámu, nezná trávu a ti, protože kráva je vlastně trochu masožravec, protože ona si nejdřív vytvoří takové, já nevím, jak oni se jmenujou, no, to trichtyřníci nebo tak nějak, a ty teprve vlastně tráví, jo? Oni tam žijou na nějaké kultuře, jo. Ty, když já stojím u toho kravského zadku, nebo když já stojím na velkých včelích farmách, je to skoro to stejné. Protože pokud já vidím, co z té krávy jde, tak je mi úplně jasné, v jakém má stavu žaludek. Když vidím, co ta kráva jí, a když vidím, že půl dne stojí pokotníky ve vlastních výkalech, tak je jasné, že ten infekční tlak je tak vysoký, že žádné antibiotika, žádné koupání ve formaldehydu v modré skalici, nic takového prostě už nezabírá. Já řeším individuální problémy u kráv, které už prostě nemůžou chodit. Včelař, který má 500 včelstev, vezme piretroid, a 3x na podzim přelečí. Je téměř jisté, že on nic nepozná, protože zelenolky matku prostě vymění. Dá tam matku, zase je med, zase to přelečí a takhle to jde dál. Problém je v tom, že kdo nám ty matky chová, jak dlouho to ještě půjde
A jaký bude výsledek, když najednou zjistíme, že sakra, no tak mi hynou včely, kurňa. Ale proč vlastně hynou? Já ani nebudu schopný přijít na to, proč ty včely mi uhynuly. Jestli to bylo kvůli tomu, anebo jestli to bylo opravdu kvůli té královně, protože já jsem tu královnu nikdy neviděl se reprodukovat. Pokud tu královnu uvidím se reprodukovat, uvidím se jí vyrojit, nebo si udělat tichou výměnu, a tu královnu, potažmo její dceru, mám 5-6 let a vidím, že nemá vápenatění plodu, že má průměrnou snužku medu, že má ku příkladu velmi dobrý zdravotní stav, že nemá problémy v létě, že má pozvolný vývoj, v podstatě bez léčení několik let se obešla, aby zvládla varoazu, nikdy tam u ní nevznikla invaze, ano, tohle to je včelstvo, které stojí za to chovat. Já mám z něho 15 kilo. On, to včelstvo, má 17 kilo svého medu na zimu. Ale já mám 15 kilo bez toho, aniž bych cokoliv s těma včelama dělal. Ten včelař, který chce 40 kilo, tak musí dělat úplně vše a nakonec do nich musí nalít cukr nebo invertovaný cukr z kukuřice. Když si budeme bavit o tom, kolik kukuřice je nasazené po celém světě, kolik půdy se tímhletím neustále posílá ke dnu, protože kukuřice tu půdu velmi rychle vyždímá, ta půda velmi rychle umírá a my nejsme schopni navratit schopnost, života schopnost té půdě, tak je jasné, že pokud já budu krmit invertovaným cukrem, který pochází z kukuřice, tak v podstatě se podílím na tom, že plundruju celou planetu a říkám si, že jsem včelař, který chce tady zachovat včelaření. Takhle se dneska vyjadřuje drtivá většina včelařů, že mají zájem na tom, aby tady bylo včelaření, jo, ale to, že vlastně, kolik si myslíte, že třeba kukuřice na to, kolik kilogramů kukuřice na to, aby vy jste z ní dostali kilogram invertovaného cukru. To nemáme ponětí, co jsou to za procesy. To jsou obrovské prostě tuny, které jdou pouze na ten invert. Nemáme ponětí, kolik se toho pěstuje, jenom proto, aby to šlo do bioplynky. A když potom chceme koupit pole, tak nám ho nikdo neprodá, protože pán majitel, který má, nebudu to jmenovat, který má XXX hektarů, vám neprodá ani hektar, protože on žije z dotací. Já neříkám, že jsem tu od toho, abych někomu něco vyčítal, jenom říkám, do toho stavu jsme se dostali tím, že vlastně přemýšlíme tak, aby to bylo efektivní, jednoduché a tak v tom případě ano, může být efektivní. Já si koupím oddělek, k tomu se ještě vrátím, koupím si inventovaný cukr, koupím si úl, koupím si matku a najednou zjistím, že z toho potřebuju strašně moc medu, aby se mi to vyplatilo, že jsem mu potřeboval strašně moc peněz na to, aby to vůbec fungovalo. V případě, že si ku příkladu chytím roj, nebo dostanu od souseda jeden roj, dva, jo, začnu prostě včelařit, začnu se tím opravdu zabývat, mechanicky se budu starat o to, aby ku příkladu nebyly invaze roztočů, budu se velmi snažit o to, aby tam bylo neustále nové dílo, aby včely přecházely neustále do panenského díla, tak tím se posunuju od toho prahu té invaze, od toho prahu toho včelího moru dál a dál a mám možnost tvořit. Čím víc se přibližuju, tím víc mě to nutí finančně investovat, tím víc mě to nutí víc získávat pro to, aby se to zaplatilo. Je to stejný proces u téměř všech intenzivních chovů, které máme kolem sebe. Co se týká oddělku, tak oddělky samozřejmě je to jedna z cest, jak lze rozmnožit včelstvo, jak lze předejít rojení a v podstatě jak bez toho, aniž bychom chovali matku, přelarvovali, získat matku novou tím, že si buď vezmeme matečník z vyrojeného včelstva, nebo tam dáme pár mladých plodů, uděláme tam reprodukční díru a oni si vychovají matku novou. To všechno lze. Ovšem, je zjevné a dokázané to, že oddělky velmi trpí na varoázu druhým rokem. Je typické, že u oddělku druhým rokem z 90% je invaze varoázy. Je to z toho důvodu, že oddělek, když je uměle vytvořený, my nejsme schopni jako lidé zajistit tam přesný počet včelstev v přesných skupinkách vývojového stádia, aby to zastoupení zase bylo yin-yang. Nejsme schopni toho, to prostě je nereálné. Tohle to je věc, kterou nikdy člověk nedokáže, protože je to stejné, jako by si chtěl prostě se vlézt kůži a navlézt od souseda. To prostě nejde. My musíme brát v potaz to, že pořád je to pro nás něco, co tady bylo 30 milionů let a my se tomu můžeme přizpůsobit. My nemůžeme to udělat za ně. Buď necháme včely vyrojit, roj si chytneme, ošetříme ho kyselinou mravenčí a vyrojené včelstvo, kde je jistý velký potenciál varoázy, tak se k tomu postavíme. Buď odebereme tam část plodu a tím pádem tam vznikne
poměrně vyrovnaný počet mladušek, které se starají poměrně o nevelkou část plodu, bude to ano menší včelstvo, nicméně může do zimy z něho být dospělé samostatné včelstvo. Pokud ovšem necháme vyrojené včelstvo tak, jak je, s tím, že normálně vyroste, je tam velká pravděpodobnost, že ta invaze tam opět nastane, protože tam je velký počet zavičkovaného díla, v kterém prostě varroa za nedlouho vyjde a bude v takovém počtu, že se zase při té další generaci hned namnoží. Tak to je tak k oddělkům, protože oddělky na jednu stranu jsou nutné, na druhou stranu s tím vytváříme umělý proces, kdy se dostáváme na rok vlastně zase do té nepřirozeného zákroku, který se nám zase může v té varroaze prostě projevit tak, že ho musíme léčit. To je věc rozhodnutí. Jestli já znám pána, v obořicích jsem se s ním setkal a my jsme se strašně nasmáli. Říkal, co oni všichni dělají, co oni všichni jako s tím rojením mají, jako ne, tak to mám 10 včelstev, tak vím, že se budou rojit, ne, tak si udělám 2 dny čas, lapnu tam k tomu, ne, pochytám, co odletí. To je každý roj, to je 1500 korun, jako no, tak to pochytám, usadím jako a jedu dál. To není žádný problém, pokud to ta lokalita dovoluje. Samozřejmě jsou lokality, kde vyrojené včely téměř vždycky uletí, nebo se usadí vysoko, nebo jsou nedostupné, jo. Ale já na vyrojení vidím prostě překrásný zážitek rozmnožení, přirozeného rozmnožení včelstva, s kterým si buď včelař poradí, nebo ne. 99% včelařů nechce, aby se jim včely rojily, to znamená, buď udělají oddělek, nebo zastřihnou královně křídla, nebo dávají mřížku do česna, aby se královna přesto nedostala, jo? Nebo dělají různé kroky, které prostě zabraňují tomu přirozenému procesu. Ať si to dělá každý, jak chce, ale všichni, kteří něco chováme, tak především bychom to měli mít rádi. Já mám včelky velmi rád a chci, byť mi jich už spoustu umřelo, protože jsem se snažil přijít na to, proč je to tak nebo onak, protože jsem udělal spoustu chybných kroků a určitě možná ještě udělám, ale rozhodně je pro mě jedna cesta. Uvědomit si, že vše, co tady na světě je živé, se pohybuje pomocí materialisticky řečeno elektromagnetického impulzu. Nic není stále a vše se pohybuje. Jeden impuls, který známe dobře všichni, je den a noc. Další impuls je otáčení slunce, další impuls je otáčení všech planet, které tady máme. Všechny tyhle ty elektromagnetické impulzy se podepisují na genetice rostlin až po posledního živočicha. My musíme nalézt cestu, kdy je vhodné do nich vstoupit a kdy vhodné do nich vstupovat nebude. Naši předci, dávní předci, nebyli tak, ti, co nebyli tak odděleni od přírody, velmi dobře cítili, když ráno stanuli a věděli, no, dneska už to je v raku. Už to cítili, tu atmosféru. Věděli, že ta vlhkost není normální. Už cítili, že prostě půjdou radši okopovat listovou zeleninu, než se hrabat ve včelách. Ti předci, kteří sadili obily, a dobře víme, že bylo jen pár těch, kteří se starali prostě o to, kdy se co bude dělat, po případě jaké semena a kdy se budou používat. Byli to lidi, kteří měli cit pro to, kdy to udělat a jak to udělat, aby bylo zachováno v co nejlepší produkci to, co je tam geneticky dáno a vyvíjeno dál. Protože všechno, co se tady u nás děje, v našich organismech, v organismech včel, se každý den podepisuje na genetickém břišce. Každá chemoterapie na tom organismu udělá svůj podpis. Každý krok, každý penicilin, všechno tam prostě a ten součet je nakonec prostě kompletní a divíme se, proč je takový. Vodeď by takový nebyl, protože když nedáme přirozenou možnost vyvíjet se zdravému a potlačujeme zdravé tím, že blokujeme něco, protože používáme blokatory. Někdo je nemocný, tak jde a použije antibiotika. Snaží se zastavit bakterie, které ho momentálně přemáhají. Ovšem, ty antibiotika drtivou většinou poničí spoustu bakterií, které my použijeme. Takže se stává to, že se člověk sice vylečí, ale během dalších dnů drtivou většinou zase buď odpadne, nebo je prostě marný, jenom proto, že to tělo je prostě poničené. Je to úplně podobné, jako u všech ostatních procesů, kde zasáhneme chemikálii a potom vidíme za nějakou dobu ten odraz. A je jasné, že se to ukládá do genetiky. To je naprosto jasné. Pokud se rozhodneme jít cestou, že si řekneme ano, já si tady nakoupím matky, já si nakoupím včelstvo, já si udělám to, ano, já mám med, a potom nám včely najednou umřou, tak my nejsme schopni ani říct, proč se to stalo. Protože jsme je nemohli pozorovat, protože nevíme, odkud pochází královna, jestli vůbec se hodí tady do našeho kraje. A jak říká jeden kolega, my jsme velmi členitá země. Na Jižní Moravě, u nás na Severní Moravě, ve středních Čechách, v severních Čechách, to jsou tak rozdílné lokality, že je jasné, že to včelstvo musí mít úplně jiný start, úplně jiný průběh celého léta a nakonec úplně jiný
úplně jinou přípravu na zimu. Jsou včelnice, kde se musí točit prostě medovice, protože hodně pozdě oni ji donesou, ale jsou včelnice, kde jsou ve stejném místě a netočí tu medovici. Jednoduše proto, že tam nechali první jarní zásobu, nechali ji tam dost a ty včely tu medovici tam prostě nebudou nosit. Oni mají svoje zásoby dost, oni jsou na podzim unavené, medovici, kterou přinesou, si sní a zbytečné zásoby medovice si nebudou dělat. Ale pokud tam nebude nic a bude to vybráno a budou tam mít velký prostor, tak samozřejmě tu medovici tam zanesou. A to jsou kroky, které musí každý si ve své lokalitě vyřešit. Říct si, mám tam slunečnici, mám tam to, mám tady to, to je dřív, to je později. Trošičku jakoby neexistuje rámec, podle kterého se může řídit každý chovatel krávy, každý včelař. Takový rámec není. Nic takového není. Všichni musíme pozorovat místo, kde jsme, průběh, kde jsme a v lokalitě, proto já chodím do Českého svazu včelařů, spousta lidí se mi, proč tam chodíš, jako, že máš akorát problémy s tím, jako oni chcou furt, aby zlečila to. Já říkám, jasné, ale já tam chodím proto, že tam se setkám s těma lidma, kteří jsou v mojí kolonii. Ti lidi vytvářejí genetiku, tam, kde já se chovám, tam, kde já chovám své včely. S těma lidma můžu vyměňovat matky, s těma lidma eventuálně chovám trubce. Když všichni vyřežeme trubce, tak na tom zhromaždišti nebudou kvalitní trubci. My je vyřešíme proto, abychom se zbavili varoázy, ano, ale tím se zbavujeme genetického fondu. Tak je třeba najít cestu, abychom si řekli, ano, tady ty včely mají velmi malo varoázy, ty jsou parádní, nechám tam ty trubce. Nechám je tam všechny. A tady je invaze, vyřežu tam trubce a vyřežu tam i ku příkladu kus dělničiny proto, abych nějakým způsobem se to včelstvo revitalizoval, aby si pomohli sami, ano, ale já jsem tam tu základnu těch trubců prostě nechal. To znamená, když se mi vyrojí včely a oblodní se mi tam někde matka, tak je velká pravděpodobnost, že bude mít z čeho vybírat a že se tam dostanou ti praví trubci včas. Prostě to je prostě, co se genetiky týče, věc, s kterou se budeme potýkat, potýkáme se s ní 100 let a Rudolf Steiner před 100 lety říkal, že pokud nebudeme schopni přijmout to, že je to na výsost, tak začneme dělat ty chyby, které my dnes děláme. Dneska 90% včelařů má matky a neví odkaď. Neví odkaď. A když ví, tak mají u nich dvě čísla, popis a to je všechno. Oni o té matce ve skutečnosti neví nic. To můžeme říct, až tu matku vidíme 5 let, až vidíme její dcery. Potom teprve můžeme říct, ano, jsem geneticky jakž takž tady něco vím, něco tu mám, to jsou dobré včely, to jsou špatné. Tak to k té genetice, no. Plodění probíhá jednoduše. A matka o tom neví, je přispána plynem, prostě... A matka se prostě přispí plynem, vezme se taková inseminační jehla, tam jsou takové háčky, se otevře, že prostě vytáhne se to z těch trubců, nasází se to do ní, matka se pak probere, z toho úplně marná, no a tak se oplodňuje prostě matka, jako no. Možná řekni, jak to probíhá v přírodě. A, což je důležitá věc pro lidi, pro které to není vlastní, tak mezi tady tím, co jsem teď řekl, jak se uměle oplodňuje matka na chladném stolu v laboratoři, tak ještě k tomu bych připojil. Nedávno jsem viděl dokument o farmě, která produkuje 1000 matek týdně. 1000 královen týdně. Ty královny jsou za 2 hodiny v letadle a po celém světě se to rozveze. Mám pocit, že to je z Francie farma, jo? A teď bych rád řekl, jak to vypadá v přírodě. V přírodě je to pro ty, kdo neví, královna, která se narodí jako neoplodněná, ku příkladu ve vyrojeném úlu. No tak tam chvilku dospívá, potom dozře a v příhodný den, nejčastěji to bývá v plodové dny, protože v plodových dnech bývá velmi intenzivní svit slunce. Je to pro ně velmi důležité. Nikdy se za škaredého počasí matky nepáří, vždycky se páří za jasného slunného dne. Jsou to často zhromaždiště, kde jsou takové zvlínavé proudy, které používají i parašutisti, nebo ti, co dělají paragliding. A dostane se ta královna na to zhromaždiště, dostanou se tam i trubci. Potom velmi vysoko, 15, 20, někdy i výš, letí, vlastně ten trubec následuje tu královnu, protože ten feromon je pro něho to jediné. Při páření se v podstatě uvolní, letí tak vysoko, jak můžou k tomu slunci, v podstatě jako kdyby chtěli opustit naši zem, spáří se a volným pádem padají dolů, jak se matka cítí dostatečně oplodněná, tak v podstatě ze sebe střepe toho trubce, samozřejmě mu tím vytrhne ten pohlavní orgán, ten trubec umírá. Nicméně to je jeho funkce, jo, tu výsostnou akci, jako k tomu se dostane 1 z milionu trubců, takže to je pro něho spíš potěšení na ten závěr, když to tak nevypadá. Nicméně ten akt probíhá za
přímého slunce, ve volném pádu ve vzduchu a za atmosféry, kdy ta královna v podstatě je ve vzduchu, velmi blízko slunci a není uspaná plynem na stole a než párá se do ní prostě ocelovou jehlou. Jako. Mezi tím je obrovský rozdíl. To znamená, už tohleto se geneticky do té matky musí zapsat. To, že se spařila na slunci, to, že to bylo za takových okolností, to, že to bylo s takovými trubci, už jenom tenhle ten okamžik v té genetice může dělat určitý startovací bod a potom se odráží ti jednotliví trubci, kteří prostě se namíchají, jo, a ta královna vlastně udělá to nejlepší, co může být. V přírodě to trvá mnohem možná díl než na stole. Ale nikdy člověk neobešel tady tu genetickou, jakoby tu klíčku a když to obešel, nikdy s tím nebyl spokojený. Klonované zvířata vydrží velmi krátkou dobu. My, když vyšlechtíme ku příkladu toho holština, který nám dává 40 litrů mlíka, běžně se nedožívá díl jak dvě laktáce. Normální kráva, která je normálně spářena, je schopna vyvést 10 telat, má 15 let, je zdravá, dojí i někdy 18 litrů, když má dobrou pastvu a je opravdu fajn to zvíře. Královna, která je takhle oplodněna, je v podstatě oplodněna jenom proto, aby se z ní chovaly dcery. Tyto královny se, dá se říct, ani nedají použít v chovu, protože se čeká na to, až ona vlastně udělá dceru, nebo z ní se odchovávají dcery, nebo se to dělá tak, že si ji vezmu, odchovávám z ní dcery, protože až ty dcery jsou v podstatě aspoň trošku tím přirozeným pařením zase navraceny zpět té přírodě. Jo, protože je typické pro matky, které jsou uměle oplodněné, že kladou dvě bajíčka do jedné buňky a spoustu jiných anomálií, které s tím souvisí. Jo, a to je naprostý důkaz, že to je prostě slepá cesta, která nám velmi zkracuje ten čas k tomu, abychom mohli to překonat, abychom, jak říká Einstein, my máme maximálně 4 roky naše populace, pokud nebude opilovač našich 95 hmyznosnubných rostlin, prostě jako je včela medonosná, která tuhle tu práci dělá, máme maximálně 4 roky. Jestli, jak říkal Radek, to obilí dobře, ale v podstatě ani to obilí bez té biodiverzity, bez všech těch rostlin, bez té širokého spektra nemůže tady být. Jako to spektrum, které tady je na sobě přímo závislé. V okamžiku, kdy někde klesne biodiverzita, je zajímavé, že když někde opravdu ta biodiverzita klesne, že ta eroze té půdy tam postupuje několik 10x rychleji, 20x rychleji, než tam, kde i třeba trošku ta půda poškozená je, ale ta biodiverzita tam prostě je uzavřena. Ta přítomnost rostlin a zástínu a všeho, co s tím souvisí a hlavně živočichů v zemi, pokud to tam je, ano, ta eroze probírá buď mnohem pomaleji, anebo se ta půda pomalu revitalizuje. Pokud to místo vyholíme a v podstatě ho zbavíme všech těch přírodních aspektů, které jsou tam nutné, ano, tak vzniká poušť. Tak vzniká mrtvé místo, do kterého už to slunce nikdy nepustí živočicha, protože tam se prostě neudrží jediná bakterie, která by tam mohla vegetovat a tak stejné úplně je to se včelama. Já jsem dával nedávno takový příklad. Pokud si někdo myslí, že řepka, tak jak většina včelařů se strašně těší na tu řepku a říkají, konečně to teda vykvete a to bude teda ono. Já jsem slyšel x lidí, kteří konzumují med a říkají, že už to poznají. Už jim nechutná ten sádlový med, který nemá žádnou chuť, který chutná jak cukr. Prostě to chutná jak brukev. A když ho našleháte, tak to smrdí, to není med prostě. To cítíte z toho brukev. Jo, to nemá nic společného se širokou paletou rostlin, které ty včely jsou schopné prostě namíchat a potom vám dát med, který vám vylečí horní cesty dýchací za 2 dny, protože tam je od mateři doušky až po skoro cokoliv úplně všechno. A to jsou homeopatické množství, které udělají nakonec bohatou paletu prostě neuvěřitelných látek, které nám potom opravdu zapadají jak do toho organismu, jak sami, jak světlo, bez nějakého dalšího procesu stravování. To je prostě tak, ale co jsem k té řepce chtěl říct, já jsem jednou dával takový příklad, protože jsem měl dotaz, a co jako tak vidíte špatného na té řepce? Tak jednak vidím špatné to, že jsou na to dotace, že se s tím decimuje půda a že ta půda není využita k potravinám normálním. To jsou věci, které na tom vidím jako špatné. Ale to, co na tom vidím jako nejhoršího, je to, jako že jestli někdo si myslí, že včely přežijou díky řepce, tak kolega, když mi tam jeden dal tu otázku, tak já jsem říkal. Já jsem se ho zeptal, co máš nejradši za jídlo? Říkal puding, tak já říkám, tak si nech uvařit bazén pudinku, skoč si do něho a zkus v něm půl roku plavat.
Aby si věděl, jaké to je jíst monostravu a jak se ten organismus tvůj bude chovat, když bude jíst pouze monostravu. Prostě onemocní a umře. Protože tam ta skladba prostě není. My si myslíme, že ano, výmaje některé polní plodiny zase, pokud jsme někde na pohance, jsme někde na jetelu, ano, to se ocitáme u zcela jiných rostlin, které ku příkladu jsou mnohem přírodnější a zrovna ta pohanka je, to je prostě laskavost. To každý ví, kdo měl pohankový med, jaké to asi je, i když trošku někdy čpí, je tmavý, jo, ale prostě to víte, že to je med, který nemá obdoby. Prostě každý, kdo jednou měl pohankový med, už ho vždycky pozná. Nikdy se nesplete, prostě tak se mu to zafixuje, jako prostě, jako když vidí svoji mamu. Úplně stejně, prostě ta chuť je od přírody 30 milionů let stará, prostě, a od té divoké původní pohanky se ta naše pohanka moc neliší. To znamená, ta kvalita je tam zachovaná. Když to u té brukve, nebo ku příkladu i u těch mandlovníků, jo, nebo u spoustu jiných rostlin, které jsou takhle pěstované, je jasné, že to je monostrava. Ty včely tam ano přežijou, tak jak tady pan Hradil už několikrát řekl, ti Američani to opravdu tak dělají. Oni si prostě nakoupí normálně 500 oddělků, pojezdí s tím a pak ty včely fakt vyfouknou a vezmou si prázdné bedny. A zase si z Kalifornie prostě nakoupí zase 500 oddělků. Je jasné, že tam ta genetika je úplně pryč. A žádný výzkumný ústav jim nepomůže. Jako jo, takhle se prostě dostaneme fakt na ten prach, tak jak to říkal prostě Einstein nebo Steiner, kdy najednou, tak jak banány, my prostě 5% lidí na planetě bez banátu okamžitě umře. My v podstatě nemáme matky od banánu. My jsme tak dlouho klonovali, až prostě my nemáme prostě už z čeho klonovat. My jsme se dostali na ten prach, kdy už nemáme z čeho brát. Ty semenné banky, ta semenná banka, kterou udržuje pan Dostálek, to je v podstatě jedna z rarit, které jsou, dá se říct, mají nedozírných hodnot, jo, o kterých většina lidí ani neví, nicméně to je naše spása, protože je to člověk a je to tým lidí, kteří se stará nejenom o kulturní rostliny a o rostliny, které jíme, ale taky o plevely, které jsou nezbytně nutné pro zachování toho spektra, toho, co my jsme vyplenili, vyhladili, vychemizovali, nebo vyorali, nebo vymeliorozovali, to je úplně jedno, jakou cestou to zničíme. Výsledek je jasný. Když přijdem do obchodu, tak v každé potravině je 5% soji. Říkají, že tam jsou stopy soji. Je to většinou 5%. Všechna ta soja se velmi často pěstuje na vykacených pralesech. Ty pralesy se vypalují a vykacují jenom pro tu soju. Výsledek je takový, že my s tím krmíme ty prasata, aby jsme měli levné vepřové. A říkáme si, tak to je bomba, tak není to drahé, máme dost vepřového a ještě ten med, když nám z té Číny trochu více přivezou, tak nám to tež bude stačit. Ve skutečnosti ten med, který se objevuje normálně na trhu, tak je v podstatě invertovaný cukr. Jsou to syrupy, které vznikají v chemických továrnách a decimují se tím vůbec představy o tom, co to je med, decimují se tím lidské organismy a my jediné, co pro to můžeme udělat, je to, že nebudeme krmit včely cukrem. Že jim necháme jejich první jarní snůžku, ať ty včely mají o týden, o dva delší život. Ať jsou schopné přežít, ať jsou schopné zimovat, ať prostě na nosematozu neumírají, ale ať nosematozu, pokud se s ní v malé míře setkají, ať jsou schopné to překonat, když už k tomu dojde. Nebo některé třeba uhynou, ale ať většina včel v podstatě tu chce se nosematoze ani nedosáhne, protože ten stav toho žaludku prostě bude tak stabilní, že k tomu nedojde. To je náš úkol, si myslím, od včelařů, zajímat se o to, co ty včely potřebují k tomu, aby přežili. Podle mě potřebují to, co se v přírodě nazbírají, podle mě potřebují to, abychom je příliš nerušili, podle mě potřebují to, aby jsme do nich nesypali chemikálie a podle mě potřebují hlavně to, aby se mohli přirozeně pářit. To jsou základní věci, kde by se měl vyvíjet prostě naše představa o tom, jak dál pokračovat. A to není žádný mustr, to není žádný rámec, podle kterého bychom se měli řídit. Nicméně je to něco, nad čím bychom měli uvažovat, badat a dál tu cestu vyvíjet, abychom se dostali prostě na ten prach, jako třeba ku příkladu tady píše pán. Když chytne roj, vezme prázdné rámky, vezme pouze horní loučky, nedá tam jediný starý plást. Vypadá to jako dutý strom, v kterém není jediná stopa medu, jediná stopa vosku, jsou tam prázdné čisté loučky, pouze na loučkách, pokud nemají bříško, udělá čáru, když je to teda loučka, která je
jako hranolek z bokorysu, nemá bříško, tak se tam udělá čára z vosku, aby ty včely měly motivaci začít v tom, abychom je přinutili to dělat právě tak, jak my chceme, aby to dílo bylo trošku rozebíratelné. Ano, v tom je trošku přinutíme, ale ve skutečnosti jim vzniká naprosto volné dílo, nepravidelné volné dílo. Oni si tam postaví trubčinu, kde chtějí, oni si nalakají tu varoázu na ty trubce tam, kde oni chtějí, tam, kde nenapadají dělničinu. Oni si tam udělají průduchy podle toho, jak jim stojí úl a na jakém místě stojí úl, podle toho, jak ten úl je větraný, podle toho si to dílo postaví. Oni jsou potom zbaveni stresu, který my jim vnutíme pomocí díla, mezistěn, neustálých zasahů, cukru a podobných nápadů, které se nám rádoby jeví jako něco, co nám pomáhá do budoucna. To jsou všechno kroky, které by nám mohly pomoct dál včelařit velmi levně, bez drahých technologií. A když už má někdo ku příkladu 80 to včelstev, potřebujeme domet. Samozřejmě, to je normální věc. Ale pokud má někdo dvoje, troje včely, tak opravdu může praktikovat to, že vezme panenské dílo, prostě ho sama vyřízne, nakrájí ho do hrnce, rozmačká ho, přelije 1 10 kilometrů, po druhé 10 kilometrů, po třetí 10 kilometrů, zbalí vercajk, vyvaří vosk, vytahví ho, hotovo. Nepotřebuje drahé technologie, potřebuje pouze tu hlavu, aby dokázal s tím tvorem mít soucit a uvažovat o tom, proč ten krok dělá. Jestli ho dělám jenom za záměrem toho, abych měl hodně medu, nebo abych, ku příkladu, mám nemocné kamarády, přátelé, potřebují včelí pil, jsou to alergici. Ano, tak půjdu, vezmu si ten včelí pil, ale zase se ho budu snažit vzít v takové míře, abych konkrétně to jedno včelstvo příliš neoslabil, aby jim tam ten jejich chleba pro ty mladušky zůstal. Abych si vzal fakt jenom to, co potřebují. Nehledě na to, že jsou včely, které mají pilu nadbytek, nebo jsou uložené na místě, kde si ho můžu vzít zjevně, kde ho tam v tu zimu nebudou potřebovat. Tak je třeba uvažovat, stejně tak s mateří kašičkou. Všichni opěvují mateří kašičku, jsou farmy na mateři kašičku. Jsou prostě přímo lidé, kteří mateři kašičku se snaží produkovat způsobem, kdy vlastně nechovají včely, chovají, pěstují jenom mateři kašičku, ty včely. A tímhle tím se dostáváme do fáze, jako kdybychom chtěli ku příkladu na krávě by se to dalo říct, chováme krávu jenom ku příkladu na to, aby měla, já nevím, dlouhé nohy. A čím bude mít delší nohy, tak tím my si z toho uřežeme víc rohoviny a potom z toho uděláme lepidlo. Nebo já nevím, jaká jiná blbost ještě prostě by se dala vymyslet, aby to se minimálně podobalo těm zakrokům, cíleným zakrokům pro zisk z toho, co tam máme. Každý včelař dobře ví, že když potřebuje propolis, tak ví, odkud si ho má vzít, ví, že si ho může vzít, ví, kolik si ho může vzít, ví, že to dílo nemusí celé rozebírat, seškrabne si, co potřebuje, udělat tinkturu, rozdá. Vytočí 15, 30, 40 kilo medu, nechá si 20 pro sebe, zbytek rozdá nebo prodá po rodině. V podstatě ano, investoval jsem to tak. Nemusíš mi tak, dobré, tak pan Kolomý měl jednou takovou strašně velkou jako prezentaci, my jsme tam byli s kamarádem a on se strašně chvástal, už v té době měl asi 500 včelstev a kež by si mě slyšel. A on říkal, víte, jak já jsem to daleko dotáhl, to bylo před asi 8 lety. Já dneska prodávám už med za 60 korun. A já jsem to prostě nevydržel psychicky, já jsem si vzal slovo a říkám, pane Kolomy, říkám, jestli vám se zdá, že váš med má hodnotu 60 korun, tak já vám řeknu, že můj med má dneska hodnotu 110 korun, 120. A já to za tu cenu prodám a prodám ho tunu, protože jsem v té době choval 100 včelstev. Prodal jsem ho tunu přes poštu. I když to byli zákazníci nabalení z minulosti od pana včelaře, u kterého jsem se učil, nicméně jsem je chtěl uspokojit, byli na to zvyklí. Jo, ještě jsem ty včely choval v takové míře, takže jsem se snažil to tak nějak nepokazit, jako by těm lidem byli na to zvyklí, když jsem časem od toho ustoupil. Momentálně včelařím opravdu jenom proto, že tam jsou prostě včely u domu a jenom proto, že jsem strašně rád, že tam jsou, vezmu si z toho trochu medu, vezmu si z toho trochu propolisu, chodí tam se mnou děti, to je pro mě včelaření. Jo? Pokud má někdo 20-40 včelstev, jasné, proč ne, ale v tom případě třeba mít 2-3 stanoviště, opravdu zvážit, jestli kolem nejsou včelaři, kteří taky chtějí včelařit. Je přece jasné, že člověk v té lokalitě, kde bydlím, já, když bude mít 500 včelstev, tak si přivlastňuje krajinu. V podstatě vytlačuje ostatní včelaře a bere jim
pestroste palety, kterou ty včely můžou nazbírat. Jo, to je zásadní zas pro tu genetiku, zas pro to, abychom mohli chovat normálně. Jo, takže dá se říct, že bychom měli se otevřeně i vyjadřovat. Jo, je dokonce kolega, kterému jsem já pomohl, první roj jsem mu donesl a on, že chce mít včely tam kvůli švestkám, a to říkám fajn, tak jsem mu pomohl a to trvalo to 3 roky, jo, dneska už mám medárnu, jo, a už voz je obrovský a už to vidí jasně, jo. Mohlo mě to trknout, ale ten člověk by to udělal stejně, jako jo, že prostě, jo, ale je taky na nás, aby jsme se tomu trošku bránili, jo, a nechci být příliš emotivní, což často bývám z toho důvodu, když o tom mluvím, protože je to jistá smrt. Je to pro nás jistá smrt. Je to stejné jako v zemědělství. Konvenční zemědělci, kteří pěstují kukuřici a řepku, hlavně pomocí dotací 10-tunových traktorů, je to jistá smrt pro tu půdu. Jenom to přichází pomalu a pozvolná. Zatím to tak nevypadá. Zatím oni mají prachy na ty chemikálie, aby to tam ještě nasypali, aby to ještě rostlo chvilku. Ale v podstatě to pomalinku se to blíží, ten závěr. Jako. A my, podle mě, jsme se tady všichni kvůli toho, abychom si dokázali udržet životaschopnost toho, co máme rádi. To znamená, dneska je to o včelách, hlavně o včelách. Já mám strašně rád i krávy, jo, protože pro mě kráva je prostě strašně krásné zvíře, strašně hodné zvíře, je to prostě mama a dává to mlíko, protože si myslí, že jste tele. Prostě ona to nedává jako tak jenom. Ona prostě, ona krmí tele celou tu dobu, co jí dojíme, tak krmí tele. To, co my si od včel bereme navíc, tak to ty včely říkají, no tak si to vem, nám to stačí. Ale nic víc prostě, pro žádný jiný důvod nechovám, jako vezmu si opravdu jenom tu část, kterou, a když už je pruser, no tak co, no tak tak se to nějak musí udělat. Musí se to zničit, musí se jít dál. Umřeli mi, umřeli, dobře, zkusím se přijít na to proč, přijdu na to proč. Ale když já vím, že můj soused, který bydlí 50 metrů, má 20 včelstev, druhý bydlí 60 metrů, má 8 včelstev, tak mi tam stačí 3. Já tam prostě ani víc včelstev nemůžu mít, už jenom z toho důvodu, že na jednom hektaru je tam prostě 15 včelstev. V lokalitě, která je ořezaná cestama, ořezaná letištěm, ořezaná vlakovou dráhou, jako v poměrně blízké vzdálenosti, jako jo. Takže já už z toho důvodu, i kdybych zrovna chtěl 10 včelstev, tak už z toho důvodu mi to prostě vlastně nedovolí ten rozum, protože vím, že ta pestrost té stravy tam nebude zachována. A řeknu si, když tam budou mít 3 včely, tak oni v té malé lokalice budou mít mnohem větší pestrost, než když jich tam bude 10. Nebo 15, protože jich tam je mnohem víc. Myslím si, i proto chodím do včelařského svazu, i když mi to mnohdy není povolí, protože chci být s těma lidma, kteří včelaři v mojí lokalitě. Nechci se separovat, i když nesouhlasím ze spousty technologickými postoji. Ale teď se mi u nás podařilo ve včelařském svazu, pozvali jsme si tam alternativně uvažujícího člověka, který udělal fakultu, prostě byl naprosto důvěryhodný, mnohem víc než já pro ně a stálo to za to ta přednáška jeho, jo? Bylo vidět, že ti lidi na něho opravdu reagovali, že začali na tím přemýšlet, že některé zvážili některé ty kroky, jo? Takže to jsou pro mě důležité věci, které je třeba dělat jak s těma lidma, tak s těma včelama. Pro mě to není jenom o tom, že budu se snažit ekologicky chovat včely, ale že se především budu snažit žít s lidma v té lokalitě, kde se nacházím, kde se nacházejí naši společní trubci, naše společné včely, naše společné rostliny. To si myslím, že je neméně důležité od toho, aby se člověk soustředil jenom na to, na ty včely, nebo ku příkladu, aby to zúžil jenom na tu krajinu kolem sebe. Ti lidi, kteří kolem něho žijou a chovají, jsou nejpodstatnější možná z toho celého včelího života, protože ti tvoří vlastně to celé další spektrum, v kterém my se jako geneticky pohybujeme. No to by bylo tak asi zase k těm lidem. Ne, a vy? Jak se? Tak můžeme na chvilku, jestli se cítíte. Nějaký nový zákon ohledně vzdálenosti mezi včelařem. Tady pan vznesl otázku, že snad říká, že by měl být nějaký nový zákon mezi včelařema. Ten zákon ten vzdálenosti, ten zákon jako samozřejmě je nepsaný, jo. Je nepsaný ten, jak by se to mělo dělat. Nicméně
mnohem dřív tady tomu zákonu by mělo předcházet zákon o tom, že každý, kdo je schopen, má určité právo a povinnost chovat u domu dvoje, troje včely a nikdo nebude v nastávající lokalitě chovat víc než 20 včelstev. Tak samo, jak by každý, pokud se to toho zákona týče, v každé té členské organizaci mělo být jasné, že jsou tam lidé, kteří tam chovají 200 včelstev a že je to naprosto nevhodné. A každá ta organizace by to buď měla řešit a měli by to mezi sebou jednat a říct, ano, já tam mám 200 včelstev, ale je to tam na těch 100 hektarech v jeseníkách, nikoho se to netýká, jo, není to tady ve vaší lokalitě 10 hektarů, v které se třeba nacházíme. Ale to jsou věci, které by se měly řešit přizpůsobením, flexibilitou právě na každé členské schůzi mezi těma lidma, kteří spolu bydlí a žijou, protože nevždy to musí být nepřítel. Může to být i soused, starý ku příkladu, který už nemůže, jo, a ten mladý včelař zase by tam měl přijít, zase by měl trošku mu pomoct, měl by říct, ještě chceš to dělat, nechceš, já ti pomůžu vytočit nebo něco, jo. To je prostě, musíme žít jako lidé. Prostě tohle to nikdo nikdy neuzakoní, protože ti biznismeni, kteří dneska pěstují na tisíce hektarech řepků nebo kukuřici, nebo mají tisíce včelstev, kteří do toho nainvestovali miliony, mají obrovské stačírny, obrovské jeepy a vozy za několik set tisíc, ti na tohle to nikdo nepřistoupí. A všichni ti, kteří vstoupili do včelařského cechu, jako pan Kolomy a jeho kamoši, tak se v podstatě dostali tak vysoko, že jsou schopni hlasovat o tom, co bude nebo nebude uzakoněno. Ta sekce už je poměrně dost velká, jo. Takže já nevěřím tomu, že někdy vznikne nějaký zákon, který by vzdálenost, případně množství včelstev chovaných v určité lokalitě omezoval. Já si myslím, že spíš k tomu nás donutí příroda. Že to prostě dojde tak daleko, že najednou prostě ty uhyny budou v takové míře, že začne to tím, že během 2 let, podle mě, skončí dotace směrem k zemědělcům, hlavně na kukuřici, řepku. Já si myslím, že to brzo přijde, pokud se tam dostane ten Šved, tak on to brzy utne, protože jsou to prachy, které jsou vyhozené ven, jsou zneužité a huntuje se s tím země. Takže já si myslím, že postupem času k tomu stejně zřejmě dojde, jako tady té regulaci, jako no, aby vlastně jsme mohli tady znovu jakoby jíst svoje potraviny a takhle. Já myslím, že spíš nás donutí ty okolnosti. Nevěřím tomu, že to někdo uzákoní. Myslím, že určitě ne. Ti lidi, kteří tam mají obrovské miliony neinvestované, nikdy nebudou s tímhletím souhlasit. Jako no. Protože člověk, který má 400 včelstev, tak by musel mít 40 stanovišť. Ukažte mi jediného, který bude ochotný na 40 stanovištích, byť by tam nebyli ostatní včelaři, včelaři tak, aby to pro něho bylo ekonomické. A každé stanoviště mít od sebe aspoň 5 kilometrů vzdálené. To je nereálné. To prostě není možné. Navíc naše, jo, ještě dopovím větu jenom, navíc naše, pardon, já to jenom dokončím, navíc naše republika není tak velká, jak se zdá. My jsme opravdu poměrně dost zavčelená republika, máme tady poměrně dost čelařů a myslím si, že cesta je ta, že bude mnohem méně malých čelařů a budeme včelařit jinak. Díky zatím a nevím, jestli budete chuť mít ještě potom něco poslouchat, nebo si můžeme potom spíš takovou diskuzi jako udělat. Já bych rád slyšel tady určitě zkušených pánů nějaké svoje postoje zdravé. Díky zatím.